Vítám vás v Jihočeském kraji v Borku. Ráda bych vám zde představila k prodeji novostavbu rodinného domu s opravdu velkou a udržovanou zahradou. Pojďte se podívat. Borek je vesnička, která je částí obce Košice v okrese Tábor. Dům je nepodsklepený, o dispozici 3+KK a byl skolaudován v roce 2019. Jedná se o jednopodlažní, montovanou a úspornou dřevostavbu. Naleznete zde kuchyni se špajzem pro uskladnění potravin, obývací pokoj, ložnici plus další dva pokoje, koupelnu s WC a sprchovým koutem, samostatné WC, předsíň a ještě jednu technickou místnost. Okna jsou plastová strojskly a ve všech jsou sítě proti hmyzu. Na zahradě se také nachází 7 metrů hluboká kopaná studna. Hned vedle je technické zázemí v domečku, kde je umístěna filtrace pro tuto vodu a z domečku je napojena voda přímo do domu. Před domem je vyhrazené parkovací stání pro celkem 3 auta a do budoucna by jistě bylo i možné ještě tento prostor i zastřešit. V domě je nerezový komín s vývodem do obývacího pokoje a je tak možné si nechat připojit krbová kamna. Bonusem domu je určitě velká a udržovaná zahrada, která vám umožní nejen prostor pro relaxaci, ale i pro další vaše využití. Zkrátka ideální místo nejen pro rodinu s dětmi. Zaujal vás tento dům? Pak mi zavolejte nebo napište. Jmenuji se Jana Krohová, jsem certifikovaná makléřka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto domu a případně i financování hypotečním úvěrem. Ráda se tu s vámi potkám na prohlídce.